Přecházíme na bod číslo 7. Dar pro velitele policie pohotovostní motorizované jednotky KŘ policie hlavního města Prahy. Předkladatelkou je paní starostka, proto jí dávám úvodní slovo, má-li o ní zájem. Tak děkuji. Bod číslo 7. Dar pro velitele policie pohotovostní motorizované jednotky krajského ředitelství policie hlavního města Prahy. Nenechte se prosím zvát s názvem velitele policie. Vypadá to, jak když je jeden, ale je to prakticky pro 12 velitelů, vždycky toho hlavního akutního zásahu, který zrovna je určen v tom místě toho problému. Takže jedná se o dar věcný, je to termokamera, je to ta kamera, o které tady hovořil kolega Dohnal, asi u bodu číslo 6. A je to tady pro krajské ředitelství, ta pohotovostní motorizovaná jednotka funguje jako absolutně akutní jednotka, která je první většinou u všech problematických zásahů, takže jsme se rozhodli vyhovět té prosbě o dar jedné sady termovize a prosím o podporu. Děkuji. Otvírám diskusi, zavírám diskusi. Pardon, nebyl jsem upozorněn, je tady Robert Vašiček, prosím. Máte slovo. Tak dobrý den, Robert Vašiček, občan Prahy 11, autíčkář, pejskař a cestovatel. Opět tady téma, o které jsem před chvilkou zmínil, to je bezpečnost. Je to téma, které se liné celým mým vystoupením na tomto ctěném zastupitelstvu v tento ctěný den. A my tady máme... Jo, děkuju. Mě zachránila paní Volková. Takže teď se stala opravdu úžasná věc, že já jsem natáčel video, natáčel jsem to tak, že jsem natáčel sám sebe, takže jsem natáčel místnost. Tak mě paní Volková upozornila, já jí moc děkuju. Nicméně můžu tím pádem zkrátit ten příspěvek a jedná se o to, že zase dáváme nějaký dar, tentokrát pro dovybavení, dar pro velitele pohotovostní motorizované jednotky krajského ředitelství policie hlavního města Prahy. A ten dar spočívá v tom, že dáváme termovizní monokulár HIC Micro Falcon FH35. No a tak vám schválně vysvětlím, čeho se to týká. Tenhle monokulár používá autohlídka, to je ta motorizovaná hlídka. Když potřebuje zjistit, jestli na parkovišti se nachází nějaká kumula, tedy zločinec, jestli se tam kumuluje organizovaný zločin, protože víte, že na Praze 11 dochází ke krádežím katalyzátorů, dochází ke krádežím i celých aut, dochází ke krádežím kol, a ten monokulár jim v tomto právě bude sloužit. No a zase, pro mě je to potvrzení, jak říkám, pane Domnale, nerozporuju to, že jim to kupujete, ale rozporuju to, že tady nehovoříte o zhoršené bezpečnostní situaci na Praze 11, protože to je další nepřímý důkaz toho, že na Praze 11 je špatná bezpečnostní situace. Totiž vy to vlastně nemůžete vyvrátit, protože jednáme-li prostě intencích logiky, tu logiku jsme se všichni učili, už jsme si ji učili vlastně v občanské nauce, už jsme si ji učili v rámci slohu na základní škole v hodinách českého jazyka. A ta logika je prostě jednoznačná. Jestliže bychom měli byli bezpečný městskou částí, tak přece městská část nebude kupovat policii vybavení na lapení pachatelů. A jak jsem říkal, jako jsou to monokuláry na to, abyste viděli pachatele, který se skrývá v křoví, abyste zachytili jeho tepelnou stopu. Dále je to translátor, překladač, který určitě nebudete používat pro pachatele nebo pro dorozumění se s pachateli trestné činnosti české státní příslušnosti, protože podmínkou pro jeho získání, pro získání státní příslušnosti je právě znalost českého jazyka. No a to nám zase jako poukazuje nějakou stopu, že tady na Praze 11 to není z bezpečnostní situací úplně v pořádku. Já bych vám tedy řekl, protože já jsem si udělal opravdu pár schůzek s kriminalisty, nejenom z Prahy 4, nebo respektive z obvodního ředitelství Prahy 4, mě zajímalo prostě, jakým způsobem to vypadá po celé Praze.
A můžu vám říct ty jednotlivé informace, které jsem ke mně dostali. Ta drobná kriminalita toho, té krádeže třeba katalyzátorů, tak to je doména drogově závislých. To je doména těch smažek neboli fetek. Já to, ano, ano, tady zaznívá z publika jedna politická skupina, která tu je v tom zastupitelstvu. A zdržte se urážek, prosím. Tak vlastně, já jsem nic neříkal. A pak vlastně druhá... Už po druhé. Druhá skupina, tak bohužel, jsou cizí státní příslušníci. Jo, což mimochodem potvrzuje ten translátor. A ti cizí státní příslušníci vykonávají tu kriminalitu, a proto to zatím nevidíme tolik, oni vykonávají na sobě navzájem. Jo, je naprosto běžný, já tady budu používat ten termín cizí státní příslušník, mají mezi sebou takzvaný mafiány. Zkuste se o tom třeba poinformovat. A ti mafiáni vypalujou ty běžní pracovníky, takový ty pracovitý včeličky, který nám tady pracují jako uklízečky, jakožto dělníci na stavbách a podobně, taky vypalujou prachy. No a když náhodou těm mafiánům ty prachy nedáte, tak taky můžete skončit na zemi s rozbitým obličejem, anebo můžete taky skončit mrtvý v křoví, což se také občas děje. A občas dojde také k mezinárodnostnímu konfliktu, což mimochodem se stalo třeba v Brně, kde byl zavražděn mladičký Nikolas Dirda. A tím chci říct, že opravdu ta bezpečnostní situace, vy jste ji potvrdili tím, že kupujete další monokulár, tentokrát pro velitele zásahové motorizované jednotky, že ta bezpečnostní situace na Praze 11 je neutěšená a že to je další nepřímý důkaz toho, že tady není bezpečno. Takže nedomnívám se, že by to byla nějakým způsobem planá informace, dezinformace, to je prostě prostý fakt a vycházím z toho, že kupujete vybavení pro policii, což v dobách čas, bezpečnosti děkuji. Není. Děkuju. Otvírám diskuzi, hlásí se pan Prokop, prosím. Děkuji za slovo, pane předsedající. No, tady k tomu tisku. Na mě se obrací čím dál tím více občanů ohledně zhoršující se bezpečnosti na jižním městě. Všichni, co chodíte třeba na moje piva s občany, tak víte, že to je zhruba třetina diskuzí jsou právě o té bezpečnosti, se zhoršuje. Takže já toto velmi vítám. Jsem za to rád. Jenom mě trošku překvapuje, že předkladatelka starostka Šárka Zdeňková tady neuvedla v úvodním slovu, kdo toto zařídil. A to je to v důvodové zprávě, než jste ji četli, toto zařídil Petr Jirava, který kandidoval kdysi za hnutí ANO. Takže tady zase Šárka Zdeňková předkládá jenom něco, co připravilo dříve hnutí ANO, jeho lidé. My jsme bojovali za bezpečnost na jižním městě, my jsme se starali o naše občany, o to, aby tady nebyla vyšší kriminalita. A já doufám, že si tato rada to vezme jako inspiraci a začne konečně také pracovat pro občany jižního města. Takže se s nimi potkávat, začne odpovídat na jejich e-maily, protože nevěřím tomu, že byste ty e-maily a zprávy nedostávali o té kriminalitě, o tom, co se tady děje, jak se to zhoršuje. Nevěřím tomu, že to chodí jenom mě a že ti lidé chodí jenom za mnou. Věřím tomu, že musí chodit i za starostkou a za radními, takže by bylo fajn, kdybyste se inspirovali, jak to dělalo hnutí ANO, které se o lidi a o jižní město staralo a začali konečně pracovat a předkládat vlastní řešení. A samozřejmě děkuju za to, že dotahujete alespoň to, co jsme připravili a že to neházíte do koše a pod stůl. Děkuju. Děkuji. Ondřej Svoboda. Dobrý den, Ondřej Svoboda, klub Praha 11 sobě a zelení. Já bych chtěl přerušit tento souvislý tok demagogie, xenofobie a politikaření a chtěl bych na tomto místě poděkovat zástupcům policie a hasičů, kterým směřovali a směřují tyto dary, za jejich nelehkou službu pro občany nejen Prahy 11. Děkuji. Děkuji. Ukončuji diskuzi a prosím o návrh usnesení promítnutí. Takže hlasování máme návrh usnesení předložený radou. Děkuji, necháme třeba 10 sekund ještě. To je 9. Děkuji, dávám hlasovat.
Děkuji vám. Pro 28, nehlasovali 4. Tento návrh usnesení byl schválen.